Ahoj. Ahoj. Jakože děláš háčka, Vašku. Co? Jakože děláš háčka. Že na tebe nedošám. Kde oni jsou? Oni jsou za mnou, víš, ale... No. Už slyším jenom. Já už pravý vynetů, ty Ale a nikdo se nepovedl. Za to ne. To něco uvidíte teprve, co přijede. Porostou svaly, jo? Tady zastávka. Teď jsem to nenatočila. Je a rozlomil mu to. No, fotila jsi to, natočila jsi to, ne? Já se to... On mě převrátil. Ono je to lehonký, no. Moje hezky to převrátil. Není tady. Není. To jsou mladý tady. Ještě dál. Dobrý. Kde jsi to vohnul? Ani nevím. Někde se pod větve má. Pozor. Pozor, další. Ahoj. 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 Ahoj.
Hele, rybky žijou. No, už mi to nechodí. Mají málo můžu. Já v tom sedím, co? Hoď po nich řízek! Máte řízek! A tady chleba! Hele, Deniso! Deniso, ještě někdo pluje? My já nevím, já čurala! Já čurala! Jste se stavili na šestání! No, ale to se musí uspokojit! Už to na tebe přišlo, jo? No! Jeden tady. Tak další plavidlo nám připlouvá, vy jste nějaký rychlíci. Ale co to má za zrovna? Vy vám rychle plavete. Chopíte se vrátit, máme čas. A to ten ledoch tam za váma. Hele, jdete si. Jdete si dě. Zatáhni se. Ukryjete si něco. Musíte pomalu, aby vás dole podmohli. Utrhni si nějakou dceru, co tady chceš, ale musíš si jasně stoupnout. A hned doleva, teda doprava, kesa. Doprava, doprava, pod most, oni ti tam vytáhnou. Tak pojďte, potřebuji čurat. Tak prosím tě, zatáhněte to tady doprava pod most, ke břehu, oni vás tam chytěj. Jo, ta tam sedí, hele, ten šmou a... A co to má mezi nohama? To není pivo. Zaberte, zaberte! Ať nejde ten hamburku. Rybníkář taky tam nahoře, koukám, ten to tam natáčí. Koník, jak si mě? Indruše! A tohle mi udělali v lese, ukopli mi hlavu normálně. Tak co tráve? To se řekne. Jo, to není voda určitě dobrá, vy? Romane, mám i park, pojď mi pomoct. Tak zas můžete dvě plavidla připlout. Hele, Romane, nemůžu dýchat, pojďte mi pomoct. Vše zdravé, hele. Vše zdravé, jo. A je celý do hlavy, viď? Tak co záchranáři, jde to? Josef! To já vím, a ten smrad tady. Tak už je další plavidlo. Rybník. Tak smoulo, jak se vám jelo? No. Jaká byla voda? Dobrá. Řeklo to rychle? Jo. Ani jsme nestačili pomalu tady udělat. Ale, jo, ale rybičky. Ne, čtyři. Už jste poslíte hned. Co zůstalo na vám dlaní? Hukotko, zlo je dobré, dobro je zlé, jako to bylo.
Tak ještě jde nám dvě plavidla chybí. To je dobré, dobro je zlá. Břišní tanečnice, ty se asi zhulili asi tamto vodní dýmkou. A kysáci, no, ty šli asi někam na břeh si zahrát. Doufám, že v té dýmce taky zůstalo něco pro nás. Dneska to všechno na vyhulili. Jindřino, rozklepej vršek! Tady se něco přidáhne! A taky něco máme! Já jsem byl, že příští rok jde taky. No, taky slipoval. Kuře. Ne, kuře, no? Taky slipoval. Že se žere babičku. Je to tady, jestli mám. Ale nebo děláme hranku. Pane, prosím tě, pane na to až hranku. Poděkovat ještě jednou obecnímu úřadu, že nám na to přispěl, aby jsme mohli nějakým způsobem nějakou cenu udělat a nějakou muziku zajistit a podobně. Jinak bych chtěl přistoupit k vyhlášení. Já ještě přeruším, jsem slyšel, že příští rok jsi v důchodu a budeš na to mít víc času. Příští rok ne, za 7 dnů. Počkej! Ještě 7 dnů budu makat. To je blbý slovo makat, já už se budu flákat, já už nic dělat nebudu. Tak ještě jednou, prosím vás. Jak jste k tomu došli, k vítěznímu plavidlu a podobně, nechali jsme to na přítomných lidech, oběhli jsme já, Standa, pár lidí, myslíme si, že to byli cizinci, jak jste slyšeli, od nás, z Teplic, různě, z Ústí tam byli, tak jsme se ptali, aby to nebyli jenom lidi od nás, aby to bylo zaujatý, řekli svoje názory řekli, tak jsme udělali takový sčot nějaký. A teda dovolte mi, abych vyhlásil první vyhodnocené, nejlepší, nevím jestli nejlepší, ale nejkvalitnější a nejhezčí, to se nejvíc líbilo lidem, plavidlo. A teď se podržte. Les a Mochomurky. Prosím, pojďte před nás tady. Už na hlavách nemají Mochomurky jenom jednu, protože lidi jsou takový zbabělci, že do těch Mochomurek kopou v lese a rozbije hlavičky. Tak chlapi, první cena je vaše. Pojďte si proto. Jinak gratulujeme. Jestli to nechcete, já to za vás vypiju. Vy to zvládne. Jinak prosím, ten soudek je můj soukromej, takže vy chlastáte, tak mi ho vraťte. Jo? Jinak je na to záloha. Děkujeme. Tak, fotografové, nástup.